Tak vítejte u dalšího videa. Přátelé, jsem 2 dny bez záběru. A já vám teďka ukážu, jak o těch rybách přemýšlím. A co by se s tím dalo snad ještě dělat. Takže zůstaňte u toho videa až do konce. Takže stáhl jsem si ten první prut a vezmu si z něho jenom ten návazec, ať ho netahám celý. Situace je vážná, takže jsem zvolil poslední variantu, a to je ronný rig. S tím, že jsem si všiml, že vítr fouká směrem k nám. Toho by se dalo využít a navíc se do té hladiny opřelo sluníčko, což by nám taky mohlo hrát trošku víc jako v náš prospěch. Takže určitě budu volit tenhle ronný rig. S tím, že už na něm mají olůvko, tungstenové olůvko. A budu tam dávat nějakou plovku, pravděpodobně tady Devil Krilla, která by mohla fungovat tady v té vodě. Ale musím udělat speciální věci. A to je, že ji musím trošku zaříznout, aby se do ní nasál prostě ten pach té tekuté potravy. Tak, já věřím, že to sluníčko a ten vítr nám semka ty ryby teďka přiveze. A proto tohleto vlastně dělám. Tak, tady si vezmu white flosku. Tohle by měla být moje tajná zbraň na dnešní den. Takhle krásně se oteplilo a myslím si, že tohle by mohlo fungovat. Tak, dáme to kousek od toho, aby to ten asi tak, já nevím, centimetr od toho a zapečem to. Vezmeme tekutou potravu Devil Krilla a dáme to na 5 minut namáčet. Tak zatímco se nám teda máčí ta plovečka, aby se nasákla, tak já nabelu 5 kuliček Devil Krilla a to tam půjde s tím. Já jsem totiž ze začátku udělal chybu, že jsem tam navozil prostě poměrně hodně krmení. A tím jsem si ty místa vlastně v podstatě zabil. Protože ten kapr teďka vůbec nežere, že není vhodný takhle nějak hodně to překrmit, jak jsem to udělal já. Já teďka to musím napravit právě tímhletím způsobem. Takže nebudu krmit hodně, ale budu krmit chytře. Takhle to máme krásně nachystaný. V minutách máme namočeno, to je dobrá zpráva. A fakt je důležité to hodně dobře namočit, aby ty esence do té plovky se dostaly co nejvíc. A pak tady mám takový práškový dip. A to je další věc, kterou já teďka použiju. Tak, takhle udělám tomu takovou a pěkně to prostě zahrnu, aby to bylo dokonale prostě omaštěný tím dipem. Takhle vypadá ta kulička. Teďka vezmu malinký PVAčko Devil Krilla, který půjde s tou nástrahou. A chci to dát co nejblíž k břehu, protože ta voda je tam nejteplejší a ten kapr bude asi v první řadě směřovat právě na tyhle místa, kde se bude už moc prohřívat. Jedno krásný takhle PVAčko plus tady tohle a takhle to pojede vlastně za kaprem. A doufám, že mě to pomůže nějakýho kapříka vylovit. Takže všechno máme nachystáno, teďka to půjde do lodičky. Tak, perfektní, takže takhle to tady krásně nachystám. Tak, návnada je nachystaná, krásně. Zasypu to tady tím Devil Krillem. Je to fakt jenom troška. Vzhledem k tomu, že, jak jsem říkal, že si myslím, že ty ryby teďka nejsou tak hladový. Tím pádem si myslím, že takováhle malá troška, jenom prostě, aby to ty ryby ucítily a přiblížili se k tomu co nejvíc, je mnohem lepší než nějaká velká návnada. Výborně. Jedeme na místo, kam to chci dát. Takže já jsem na místě, jsem hodně blízko, u toho břehu. Koukněte na to.
tam si právě myslím, že se to bude prohřívat nejvíc a je tam hlavně nejmenší hloubka. Budeme doufat, že se zadaří a že tato metoda bude fungovat. Tak a takhle je to vlastně finál nachystaný. Za chvíli už snad zabere první ryba. Jinak klidně mě napište, jestli si myslíte, že ten postup v takhle studené vodě je mimochodem 8 stupňů, jestli je jako vhodný. Jestli byste ho volili taky, anebo jestli byste chytali jiným způsobem, že byste třeba měli trošku masivnější krmnou kampaň. Pozor, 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 záběr, záběr, záběr. Vypadá, že to bude cejn. No, bude to cejn. Tak toho potom vytáhnu a budu to muset zavést znova, tak jsem moc rád, že, že mě takhle pomohl ten cejn. Tak jsem se spletl, není to cejn, ale je to amur. Ale ten záběr byl prazvláštní a vůbec to není špatný amur. Pojďte se. Tak jo, máme první rybu a zapůsobilo to hodně rychle, ten způsob, co jsem vlastně zvolil. Takže koukněte na to, první ryba. Můj fensto podběrák. Zaklapneme a máme první rybu. To jsem ani nedoufal, že bude tak rychlý, že chytnu první rybu takhle rychle. Je to pěkný amur. Koukněte na něho. Ten má podle mě 50 cm určitě. Hodím na podložku, koukněte na ten perfektní podběrák. Tak, výborně. Takový miminko amuří, ale v téhle vodě musím říct, že potěší i on. Tak, výborně, amur už může krásně plavat. Zpátky do vody, kam patří. Tak, a pošli nějakého většího kamaráda. Takže vidíte, jak to rychle zafungovalo, tak to mám obrovskou radost. Protože tato taktika podle mě začíná fungovat. Oteplení a vítr, který nám ty ryby podle mě teďka přivede semka na místo. A já doufám, že dneska ještě něco dalšího vytáhnu. Takže jdeme na to. Takže krátký zhodnocení téhleté 4denní výpravy. Nakonec díky té změně té taktiky samozřejmě přišla i změna počasí, což mě zahrálo vlastně do karet, ale díky téhleté změně jsem nakonec chytl ještě další 3 malý kapříky, takže jsem spokojený. Tak já doufám, že se vám tohleto video líbilo, já budu rád za jakýkoliv komentář, samozřejmě like, odběr a budu se těšit do dalšího videa. Čau.